Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Oho! Byly to významné osobnosti, které zanechaly v historii nesmazatelnou stopu a dodnes se setkáváme s jejich odkazem. A co takoví bratranci Veverkové? Narodili se oba v tehdy malé obci Rybitví u Pardubic. V době mládí Františka a Václava lidí a skotu stále přibývalo a někdo je musel nakrmit. Zemědělská půda se nezvětšovala a tak rostla potřeba obdělávat pole lépe a rychleji. František byl hloubavý sedlák a přemýšlel o tom, jak si ulehčit těžkou práci. S pomocí bratrance, kováře Václava, přidělala radlici háku, která umožňovala hlubokou orbu na konstrukci dobře ovladatelného plu. Na tvar radlice přivedla Františka podoba hoblíku. Ne vše se hned daří. Po třech letech pokusů dali radlici prohnutý tvar, stočili ji kapánek doprava, takže současně půdu krojila, drolila a obracela. Ruchadlo bylo na světě. Zpráva o něm se šířila po celém okolí. Ale Veverkové z vynálezu nezbohatli. A nejen to, jakýsi Johann Kainz si nechal zhotovit několik ruchadel a jedno z nich vystavil na hospodářské výstavě jako svůj vynález pod názvem Kainz pluk. V dalších letech se množily pokusy upozornit na skutečné vynálezce, které vyústily až k vybudování pomníku v Pardubicích. A jak to dopadlo s našimi bratranci? Václava i Františka zužovali pohromy rodinné a existenční. Prodali svá hospodářství a nelehké životy pak dokonali ve stejný měsíc a tentýž rok. Tak se stalo, že oba muži dosáhli zasloužené slávy až po smrti. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.